o čem byste rád zpíval? No co třeba zkusit Odysea. Odysea, kdo jest Odysseus? No, to byl ten chytrej Odysseus, přeci byla o něm napsána kniha téhož jména. Iliáda. Ano, Homer to napsal, Homer. To je moc pěkná kniha, ta líčí všechna dobrodružství Odysseova na cestě z Troje do Itaky. No nejkrásnější je to, jak se zastavil na tom ostrově, jak tam na tom ostrově vládnul ten obr. Ten obr, ten Polyphemes. Ano, Kyklop to byl, Kyklop. Ano, patentní obr nosil jedno oko v prostřed čela takhle. Ano, ano, to byla báječná optika na tu dobu. Anastigma, světelnost 1.9 a samo spouštěč v nose měl ten obr. Ano, a fotocelu v uchu. Ano, to bylo báječné. Krásný snímky s tím dělal. A Homer to krásně líčí, jak on právě vyvolával snímky z dovolený, který nadělal okem, když v tom vstoupili do té jeskyně Řekové. Ano, Odysseus je vedl a jak tam vešli, tak pustili světlo a zkazili mu ty snímky. No to vidět toho obra to těsně dožralo, hned se do nich pustil. Co vy tady takhle koukajte, prosím vás, dejte mi, povídá. No, to je doslovný překlad, jak to píše Homer. A hned jim řekl, tady zůstanete, nehnete se odsaď, budete mi míchat vývojky. No aby nemohli ven, tak zased východ z té jeskyně a tím se dopustil omylu, neboť zamezil přístup vzduchu a nastalo tam dusno, parno a vehementno. Samo sebou tomu obrovi se začalo křížit to oko a na to tata spal. No s jedním okem musnete rychleji, než se dvouma, že? To je konečně pochopitelné. A jakmile spal, Řekové to viděli, viděli tam leže takovou kládu velikou. Tak ji rozpálili na ohni a tím žhavým koncem mu vypálili to oko, to udělalo zasičelo, toho probudilo, on otevře oko, vidí, že nic nevidí a vidí hned na čem je. A povídá hned, tak tady zůstanete, ani se odsaď nehnete, budete tu do smrti. Jo, jenže... V tom se ozvalo vovce tam měl. Ano, stádo vovci a to muselo ven na pastvu. Podle smlouvy on musel je pustit ven. Tak je pouštěl ven a takhle chudák na to neviděl, ne, tak pohmatu je pouštěl, aby mu Řekové neutekli mezi těma vovcema. Jenže Řekové chytrý, chytli se těch vovcí ze spoda. No, Řekové se vždycky někoho chytnou, to je známý. A tak vyklouzli. No a Odysseus byl poslední a když viděl, že má na kahánku, tak se chytil berana a toho zachránilo. Tak je ta historie podle Homra. Jenže ten konec už není aktuální, protože to jsme říkali v roce 1938. Já myslím, že teď by bylo na místě ukázat něco tedy z doby temného středověku. Aha, vymyslí takový středověk, když si ještě blbost přišla na svý. Správně, doba skutečně feudální, kdy nevolník pokorně ždímaje čepici musel se ještě plahočit k úřadu jako k vrchnosti. Ano. To ukázat lidem, aby si uvědomili, jak daleko jsme od té doby pokročili. Výborně, výborně. A to by bylo nejlépe, kdybychom vzali takovou baladičku středověkou, něco na způsob, jako psával Francois Villon. Celá správně, balada někdejšího, přítomného a budoucího byrokrata. A teď zbývá, než obrátit desku.